Měsíci, Verča, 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 toto sedí, jasně. Ale před obědem si uděláme co? Si ten nějakou tu říkanku máme. Hami, nami, hami. Tak holek asi. Tak pojďme udělat to, co vymyslí holky, jo? Tak to je po těch holicích, že jo, myslím. Tak holky. Holky, ukážte nám to. Já to neznám. Pak pojďme spolu, taky neznám, jo? Takže holky nám řeknou. Adamku, bys Dandou, jestli. Adi, bys Dandou, když tak. Dani, Tomáš, už je to, tak budu buď s Adámkem, jo? Tak, holky, jak to bylo? Tak. Takže, hola, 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 obě, ukázku, hola. Sedneme si ke stolu, objedváme tu dobrotu. Paráda. Super. Hej. Adátko. Dominik nenatáčí. Natáčí, je u to pořád bliká. Že jo? Ježíš, tak ty to tam nenatáčí. Nechte domů, a zbohneme pak hezkou vzpomínku na výkladu. A co s tím? Jak ty myslíš vzpomínku v počítači? Tohle si já koupím. Sice to bude 15 tisíc. Já až budu velký, tak si to koupím, fakt. Tak dáme si sír. Hej, a dnes dáme špagety. Ne, co? Ještě pak natočím, já pak ještě natočím oběd. Nešahej na to. Dneska je neděle a pojedem. Podá mužičky na někde, že jo? To doma nikdy nemůžu. Jaký daneček? Jotky. Danieli. Nech toho. Kvanta kin. Au. Lukáš, já tě fakt natáčím. Tady dáme lžičky na bod. Bingo! Bingo, já to neunesu. Tu polenku? Já půjdu s tebou, že ti pomůžu, jo? Tady, u čeho? Utěrku, Dani. Třeba říkala mír. Mír, mír, mír. Koblíček! Koblíček, ten čepuchat. Tak, já to vím. Já taky jenom chleba. Prosím. Kdyby to bylo na to, abyste měli ten kvizí žralok. Natočím tě, dám mě to žralok. To není žralok, to je dinosaurus. Já mám gumičky. Vidíš, tady mám drápy. To je dinosaurus, že to je dinosaurus? No, ty dinosaurus Rex. Já už mám teda ale hlad. No tak víš, tak bude jít za mě. S.O.S. Prosím, jenom sír. Jenom sír, jo? Prosím, a dvě dvěčka. Agátko, ne. Přidám síru. Prosím, obě dvě. A já ti donesu lžičku domů, čo jo? Kolik je to jedno, ale tak šikula. Ty jsi šikula, ano. Teď právě filmuje tu polévku. A ta kamera natočí tu polévku.
Štěpán tak budu obědvat. Tady. Mám taky mobily. Podívej se na mě. Podívej se na mě. Ho. Takže. Kolik máš? Roku. Představ si, že ho máš. Jak ti ho? Já mám.